nejdřív dejkám nebo nejdřív co? Nejdřív masáž. Tak fajn. Pozor. Pomalej. Ne, frekvence je perfektní, ale mačkáš ho moc. Tady se podíváš okem, že to vybíhá do malého zeleného čtverečku. Nesmí to být ani málo, ani moc, jo? Já to zkusím do ten čtvereček. Tak, Tady. takže tak by to mělo být akorát. Tak. Musíme to ještě úplně ale teď by to chtělo tu rychlost, co to mělo předtím. Tak, abyste si odzkoušeli jakoby ten odpor od těla. Tak já nevím jak. Já to nechci nechat dopustit. Já se to nevím, co tam je oni tam dají. Tak, může jo? Může. Tak, perfektní, super. Můžu počítat nějaké 24 jak chce, třeba japonský. No, Super. A je to, na co čekáš? Zase. Sejme. No jak jsme se pohybovali. Buď se chytí, anebo do té doby, dokud nepřijede, tady si chce, dokud nepřijede záchranka. Takhle tady se zachráníme, nebavte se. Tady jde o život. No ty jo, on se mu přichybuje. Tak, a teď se prohodíte.